vítám vás, vážení diváci. Je tady FIFA 18 a dlouho jste si říkali o to, bych natočil něco z České ligy a je to konečně tady. Navrhl jsem tam několik týmů, vlastně všechny, které byly možné, za které jsem si mohl zahrát Českou ligu. Nebylo to úplně aktualizované, sedělo to na minulý ročník a uvidíme, co s tím vyvedu. Nejvíce hlasů dostala Viktorka Plzeň, stejně jako v roce minulém, ale tam jsem hrál, tuším, jenom FIFU 16 na 17. Ten mod České ligy, nebo nebylo to úplně tak dotažené, abych s tím byl nějak spokojen, nebo nevím, jestli vůbec. Každopádně hrál jsem jenom 16. A teď skok o dva ročníky FIFA, je tady FIFA 18 a s ní taky Česká liga. Blaise Matuidi prodán do Juventusu, tak teď jsem ještě chtěl udělat takovou změnu malou, že bych dal Cristiana Ronalda do Juventusu, což už se asi nepovede tak narychlo. To je škoda, ale nevadí, budu hrát za Plzeň a budu se soustředit na sebe, ale Plzeň bude hrát Ligu mistrů a je dost dobře možné, že narazí taky na Juventus i v realitě. Pojďme se podívat na to, na koho narazí tady v FIFA 18. Rád bych viděl, ano, Evropská liga, Champions League, ale ono mi to tady nechce skočit na skupiny. Nevadí, podíváme se do kalendáře, tam to uvidíme nejpřehledněji snad možná. První zápas hned proti Juventusu, zobrazit událost, hrajem doma 12.9. Tak to bude krásná podívaná. 27. opět doma proti Realu Madrid a 18. října tentokrát pojede Viktorka do Lisabonu na zápas proti Sportingu, kde se hráči, nebo respektive fanoušci poprali s hráči a řada hráčů odtud odchází a kdo ví, kdo zůstane ve Sportingu Lisabon, víme, že už tam třeba nebude reprezentační golman Rui Patricio, tohle jméno si pamatuju asi nejvíc z těch odchodů, ale je tam celá řada dalších jmen. Tak kdyby o tom měl někdo zájem, můžu se tomu pověnovat víc, ale já se tady budu věnovat Viktorii Plzeň. Trochu problémy s mikrofonem, takže budu asi muset koupit nový, ale zkouším to na to, pokud to nepůjde, tak mám ještě v rezervě telefon, na který to točím a pokud byste o to hodně stáli, tak to můžu dát s webkou. Teď to teda točím tak jako tak, ale ještě nevím, jestli to tam dám jenom tu zvukovou stopu nebo i tu vizuální. Každopádně na druhý telefon jsem si vyfotil sestavu, která hrála v pátek, nevím už, co to bylo, 21. nebo to už je asi jedno, 20. Na každý pád vyhrála Viktorka proti Dukle Praha, takže Dukla Praha vyhrála 3-1, otáčela nepříznivý výsledek, prohrávala 1-0, ale nakonec vyhráli 3-1 a základní sestava byla následující. Krmenčík, potom Čermák hrál, dále bylo to trochu jinak rozestavené, aspoň podle Live Sportu, i když já si to asi upravím jinak, tohle přijde podle toho, co to tady mají, moc takové ofenzivní. Tak, tam byl Procházka Petr Žela tady. A ano, on je tady. Takže tady byl Petr Žela, na druhé straně byl Jan Kopic, takže takhle je to proházené, i když to jsem asi mohl nechat. Pak tady byl Rošovský, to trochu víc dám do strany, abych to uspůsobil na FIFU. Hořavu jsem tam neviděl, takhle letmo, když jsem se díval. Tak Petr Želu jsem pěkně na křídla si to. To dáme jako křídla. Čermáka malinko by ho posunul, ale se mi tady nechce nikde chytnout. Takhle mu nebude vadit, že bude trošičku vykloněn z osy. Vyhrál Hrošovský a
byl... Je tam psan Procházka, takže... bych ho tam klidně mohl dát, jestli tady ho najdu. Ale nevidím, nevadí. Bráně Kozáčík, pak je tady Pernica, takže je to on. Je to on z Liberce, toho asi budu se snažit koupit. A potom tady je samozřejmě David Limberský a Řezník, ten je tu správně, takže jdu koupit Pernicu a Procházka by tady měl být. A vy samozřejmě navrhujte, koho chcete jako další přestupy a já se na to pochopitelně zaměřím taky. Michal Krmenčí nesmí chybět na hrotu, prodávat ho nechci, na přestupy mám vytyčeno kolem 5 milionů euro, vypadá to tady i na 6, ale s rozpočtem na platy, no, budeme trochu při zemi, takže řekněme 5 milionů euro a jdeme rovnou na to. Luděk Pernica, 27 let, žádné dostupné možnosti, nevím co, proč, ještě si musím postoupit tady v tom hraní, nebo nechápu. Proč to ještě není možné? Evropský štít, kontinentální zápasy. Tak snad toho Pernicu budu moc dostat. Proč by to nemělo jít, určitě to půjde. Musí to jít přece. Hostování v týmu Jablonec. Aha, no, tak postoupíme dál. Centrum mužstva snad. Jo. Ano, samozřejmě, tady jsem to měl hledat, ale nevadí. Pernice stáhnout z hostování. A tak... jo, nebo ne? Já si myslím, že na ten... ale já si ho pěkně stáhnu. Zahrajem si tady... tento evropský štít, neboli zápasy, přáteláky. Řezník out, ojojoj. Není dobré, ne jak dlouho, 10 dnů, to ještě jde. Přes mozku. Nic příjemného pro Řezníka. Ale bude to muset zvládnout. Rušovský nám nějak klesl s formou, takže ho vyměníme. Třeba zkusíme Živuliče. A Řezník bude ho muset nahradit Havel. To doufám, ten Havel, kterého bratr hraje i za Dynamo České Budějovice. Doufám, že tomu tak je. Tak jo, dáme sem Kovaříka. Teď nemám úplně přehled ty ostatní hráči, jestli kolik odešlo pryč. Tak ještě teda, kde je pan Procházka? Ten bude možná někde pryč, nebo... jestli... no. Venca Procházka, 33 let. Jestli to je on, ale měl by jiného, mi to nenašlo. Bo najde to nějakého jiného Procházku. Nenajde to jiného Procházku, takže musí to být Václav Procházka, který samozřejmě zná velice dobře prostředí Viktorky i koučování Pavla Vrby. A teď možná i za toho Čermáka bych tam mohl dát Daniela Koláře. Ostatně vypadá celkem v pohodě. Tak jo, nevím, jak to bude dneska dlouhé. 20-30 minut počítám. Možná pro někoho dlouhé, ale pro mě taková přestupová klasika, dá se to tak říct. Radim Řezník. O, 1 950 000. Pověřit. Co to znamená? Dáme jednat. Já ho samozřejmě nechci prodat, takže to je spíš takové... už tady jak to zase odkliknu, aby to šlo rychleji, už to konečně vím. Navrhnout novou částku. To budou takové 4 miliony euro. To je docela slušná věcička, nabídka. Ne. Taký chlápek. Čekajci se tam rozčiloval, že takhle teda ne.
Ček, no tak abychom těch hráčů potom tady neměli přehršel. Procházku. Můžete navrhovat, jestli ho mám skutečně vzít. Ale já si skutečně budu donucen stáhnout z hostování pana kolegu Pernicu a protože je tady fakt docela dost jako těch obránců, kdy přijde. No, není to zas tak hrozné, zas tak extrémní množství jich tu není, ale když stáhnu Pernicu, tak už to potom nebude zase jako z čeho úplně tohle zase, aby, nevím, no budeme hrát Ligu mistrů, to je taky pravda, ale aby to tady potom nebylo přešlapané, našlapané až moc. Kon 3-0 jsme vymázli, já! Fantastiko! A proti Osasuně, nevím, jestli už mám stahovat Opernicu. Aston Villa Limberský, jo, hoho. Tohle nevyšlo. Limberský do Aston Villy. No. Proč ne? Myslím, že by to bylo zajímavé ve 33 letech. Tak mohli by na to kývnout, další. 5,3. Zkusíme 5,5. Roznádrž Grešle, vím to. Oj, tak asi Limberský půjde pryč, ale je mu 33 a myslím si, že za 5,5 milionů bychom mohli sehnat náhradu. Sice David Limberský, kontroverzní postava, jednoznačně, ale má 33 let a je to výborný hráč, ale myslím si, že náhradu seženem. Kdyby to byl někdo jiný, bude to těžké, ale nikoliv nemožné. To si myslím já. Tak jo, máme tady něco měnit na tom, nebo to necháme stejnačí. Doufat, že ještě s Limberským něco uhrajem. Op! Nepovedlo se postoupit, nevadí. Také peníze snad získáme, můžeme stáhnout hostování. O, Limberský, no tak snad mě za to neuštknete, že jsem ho prodal. Ale i takové věci se dějí na kopice. To bych rovnou odmítl. Protože je 27 a to prodávat nechci. Takže si stáhnu Pernicu. Stáhnu z hostování za 180 tisíc, to ještě asi jo. To jakože jo. Venca Pilař, o, tak ten je někde. No, toho tam můžu nechat, ale ten je teď, myslím, v Olomouci snad. Kuba Řezníček taky hrál. Poznar, když se rychle podívám do svého lejstra tady, kde bych to měl vidět, tak Řezníček zasahoval do hry, stejně jako Kovařík, ale ten už tam je. A Hořava taktéž. Ještě tam je Ekpaj. Chorý Hájek. Tak nevím, jestli mám stáhnout Řezníčka. Ale přeci jenom hraje. 270 tisíc euro, to už mi teď nechce dávat, no. Havel, budeme to tady muset nějak pořešit, pánové. To jako, už to není sranda, střední obránce. Řezník může hrát všechno. Havel taky může hrát všechno skoro, což je super. A Pernice, kdyby mohl hrát, všechno hrát nemůže, to je škoda. Takže hledá se kdo levý obránce. Já jsem teď stáhnul po Pernicu. Koumany, myslím si, že dva kvalitní stačí a třetího tady v rezervě, kdyby se někdo zranil. Taky bude stačit. Vidím to teda ještě na posilu
levého obránce, jako mladšího. A přestupy máme hodně, máme přes 10 milionů euro. To někoho pořídím. To jo. Ale koho? Koukneme do naší ligy a dobrý levý obránce se přeci musí najít. Já tomu věřím. Brana. Levý obránce. No, tak to bude teda výběr tady. Jsem si to asi nějak špatně navolil. Tak teď už snad by to mohlo být lepší. Bořil, Fleischmann. Kraneční, Michal Kadlec určitě ne, Matěj Hybš možná. Kosta taky asi ne. Pepřek Vataželu. Schumacher. Můžete navrhovat někoho. Matěj Hanousek. Ten zase tak není špatný, 24 let. Paris, tady Mladá Boleslav. Perspektivní, zřejmě nějaký arabský chlapík. Nedávno přišel z Hellas Verona za 1 600 000 euro. A je hodně nadšený ještě k tomu. Kraneční paník tady disponuje celou řadou. Dáču Matěj Hybš. Na to Hybše, no. Krop. Podan už asi ne. Myslím, že Hybš by mohl jít. Byl jsem 24 let a ještě ten Hanousek. Zkusíme je, chlapce. A to se mi taky strašně těžko hledalo tady. Jsem vůbec nevěděl nikdy to najít. Teď jak budu chtít získat toho nového hráče. Sakra. Kolik jsem si to předtím už nějak jaksi zkoušel a samozřejmě víte, že už jsem v 18 kariéru hrál nesčetněkrát, tak stejně jsem to tady tak špatně hledá. Prvnice se vrací, to je známá věc, Iberský prodán. A stejně tady nevím, přestupy, centrum přestupů samozřejmě. Co jiného by to mohlo být, Procházka. 50 tisíc teď výběr. A já bych si chtěl na něj detailněji podívat. Ale to se mi tady nedaří hledat. Ach jo. Už výběr vyjmout to nechci. Žádat o hostování. Nemá zájem. Nemá zájem a klub nemá zájem. Takže zkusíme koupit pana Hanouska. Teď tam byl rychlý přehled jeho nějakých možných statistik nebo čísel. 24 let. A jinou přestupovou částku. Zároveň kolik může stát. 80. To jsem ještě schopen akceptovat. Já už jsem ho snad vzal takhle rychle. 1, tak to bych mohl zvládnout. 1. 880 tisíc. Sporadická role. 4 roky. To můžem taky přijmout. Vstupní klauzuly, na něj nebudem dělat. Není to přeci jenom Ronaldo nebo Messi. To nemáme zapotřebí úplně. Že tohle půjde celkem rychle. Jo, postup. Plat. Nevím, jaké jsou platy tady. Bych to nějak nenastřelil. A fakt nevím, jako. Opravdu nevím. Zajímavá čísla se tady hrnou.
hráči asi budu potřebovat, takže trošičku složíme tady ty věcičky. Vidíme, jestli to přijmou, hoši. Zajímavé, jestli to tam vykonstruovali. Vyjednávat, upravit bonus, odehrané zápasy. Jsem ale zjídil a škudlil. Je takhle, no. Ale jo, dobře jsem to vyškudlil. A myslím si, že možná, že i ten hipš by byl lepší, no kdo ví. Ale to tady máme Hanouska. A myslím, že se že vyplatit je docela vysoký. Že prodat Limberského za 5,5 milionu a koupit Hanouska za necelých 900 tisíc. Že není úplně špatný kup. Může hrát na levé záloze, levý kraj obrany. A samozřejmě na levém záložníku. Nemáme moc těch pravých záložníků. Takže asi se podívat po nějakém pravém záložníkovi. Tak. Co teď? Tady máme Havla, případně Řezníka. Dávám Hanouska. Ještě mohl vyzrát. Otázka je, jestli koupit ještě hipše nebo ne. Co se týče golmanů, tam bych nic neměnil. Tady máme dost hráčů. Hubník, Hejda, Hájek, Pernica. Ještě potrénujem trochu a půjde to, půjde to. Já se kouknu, jak jsme na tom s výplatními páskami, jestli to vůbec bude nějaký takový přehled. Statistiky, to ne, finance. Ano, věk. Držela Bakoš a... No, skoro bych si troufal Bakoše prodat. A... Přeci jenom golmana 33. Tu klidně nechám, ale... Marek Bakoš, je to na vás. Ivančice bych možná nechal. Tak tady ty ostatní. Prodat Bakoše a stáhnout Řezníčka z hostování, když Řezníček se mi vůbec nelíbil, jak hrál ještě za Dynamo a prostě není to můj oblíbenec, ale klidně ho stáhnu z hostování 250 tisíc euro a prodám Bakoše, já nevím, milion euro, milion a půl. Uvidíme, jaké budou nabídky, ale určitě bychom na tom zase tolik neprodělali, rozdíl 5 let, což už je docela dost. A nechám to taky na vás. Hrát zápas už asi nebudu. Podívám se, co tam máme příště. Plzeň, s kým to vlastně příště hraje Plzeň, ani nevím. S Duklou, zase tam asi nebude nikdo těžký, ale nejsem si jist. My tady máme Zlín, Jablonec. Dá všechno hratelné. Všechno se dá, i ta Olomouc, když poslední sezónu hrála dobře. Ale tady Juventus Turín. Tak to bude těžší teda. Chci tady snad ještě bez Ronalda, nebo nevím, já jsem ho tam dával teda, ale... No, to ví, jak to dopadne. Cristiano Ronaldo, já jsem tam ale asi nedal ty výchozí soupisky. No, a myslím, že je pořád v Reálu tady Ronaldo. Je v Juventusu, olala! Tak, Michal Šmucr to skvěle aktualizoval. A smlouvat o Cristianu Ronaldovi už nebudu, ale uvidíme ho v Juventusu. Tak to se máme na co těšit, už tady ve FIFA 18, to je takhle pěkně dané. No, Cristiano Ronaldo, podle mě zajímavý tah a myslím si, že to nebylo zas tak špatné z jeho strany, protože když si vezmete nový trenér, přebudování kádru Realu a obrovská motivace s Juventusem, tak podle mě Cristiano Ronaldo
neudělal zase tak špatně, když mnozí mu možná fanoušci Realu uvyčítat, že šel z nejlepšího klubu, kde kdy byl, ale fanoušci Juventusu musí být neskutečně nadšení a strašně moc lidí už si koupilo jeho dres. Marco Reus do Arsenalu, tak ve stopách Tomáše Rosického. Vidíme tady i Mesuta Özila, který odstoupil z reprezentace kvůli sporům s šéfy a taky možná trochu s fanoušky, kde jeho turecké kořeny nebyly příliš akceptovány po nezdárném mistrovství světa, ale tam je toho víc, do toho nějak zapředávat nechtěl. Klasicky se můžeme podívat na Václava Černého, ale to všechno příště. Takže snad jsem vás potěšil, možná některé půdce Plzně ne, příznivce snad ano, ale nejdůležitější je to, abyste navrhovali další přestupy, ať už Plzně fandíte nebo ne. Já si myslím, že Plzeň má před sebou zajímavé zápasy a v Lize mistrů se tedy máme na co těšit. Tak uvidíme, jestli potkají Real nebo Juventus, nebo třeba Bayern, Barcelonu, Manchester City, United. Bude to zajímavé, možná se tam i vypravím, pokud budou lístky k sehnání, tak jsem ochoten za to nějaký nemalý peníz dát. Snad se tam třeba někdy za 2 měsíce spolu sejdeme. Tak jo, to je ode mě všechno. Já jdu dát video dokupy, vy se mějte krásně, navrhujte možné přestupy, protože většinou máte lepší než já sám a snažím se na vaše rady dát, tak se snažte, navrhujte, mějte se krásně a nikdy příště zase s Českou ligou naviděnou.